V dnešním videu to bude velice zajímavé, protože v našem městečku se objeví úplně superové hračkářství, no a bude tam potion, který vás změní na 24 hodin na dítě. No a Helix si řekne, že si ten potion dá a změní se na dítě. A pokud vás zajímá, jaké dobrodružství Helix jako Baby Helix prožije, tak sledujte dnešní video až do konce. Takže ahojte všichni, mý jméno je Pejsek Dalo, no a lidi, já vás vítám u nového videa z Minecraftu. No a lidi, v dnešním videu jsem tady společně s mojím kamarádem Helixem. Čau Helixi! Ahoj, tady Helix! No a Helixi, jak se dneska máš, ty jo? Asi to tak celkem užívám ve vířivce, co ty? No, tady to máš úplně nádherný, ty jo, no pěkně. To je úplně teploučká vodička, no pěkný, no však jo. Právě, to je úplně super, ty jo. No ale Helixi, já mám celkem hlad, abych si dal tady k tuto mrkvičku. Počkej, já si tady k vzmu, hele, tam je nubík. Čau Nubíku, čus Nubíku, tyjo. Já jsem spadl, já jsem spadl, tyjo. No nazdar. No nazdar, Alexi, no čus. Čau, neuvěříte, co je za mojím domem. No povídej, co je za tvojím domem, Nubíku, mě by to celkem strašně zajímalo. Ale tam se normálně objevila taková velká hračka. No je to extrémně hustý, pojďte za mnou. Jak jako velká hračka, Alexi, nezní to jako nějaká blbost? No jako taky si trošku říkám, no. Jsi si jistý, Nubíku, že to není nějaká blbost, velká hračka? No, ne, je to tam, odsud to jde možná vidět, tamhle, to no, dobře, okej, okay. Počkej, co to je, ale to není žádná hračka, to je jenom nějaký dům a vede z něho nějaký parkour, to je ale celkem zajímavé, si myslím, lidi. A počkej, tam jsou skluzavky, tak možná proto si myslíš, že to je hračka, ale to není jako hračka, to je třeba nějaké jenom hračkářství nebo tak. Ale počkejte, tady je nějaká tabulka, co to na ní je? No tady je, že by se lidi rozhodně měli dát like na toto video, protože lidi, pokud vy tady dáte like, no tak my budeme více tady s Alexem a s Nubíkem točit další videa, takže rozhodně tady dejte like, fakt se to vyplatí. No a taky dejte odběr, protože videa teďka vychází až moc pravidelně, takže dejte odběr, ať vám žádné neunikne a taky se blížíme ke 100 000 odběratelům, takže dejte ten odběr, ať už máme těch 100 000 konečně, protože já už se nemůžu fakt dočkat, až budeme mít těch 100 000 odběrů. No a ještě pro všechny nadšence, tady mám i Instagram, takže pokud by vás zajímaly i nějaké fotky z mého života, tak tady je můj Instagram, jmenuji se tam Sem Dalo, dávám tam fotky třeba svého pejska, který je moc roztomilý, jak můžete vědět. No a taky tam dávám nějaké fotky z mojí motorky, no a taky informace ohledně YouTube a super příběhy. Takže rozhodně jděte na Instagram a klikněte na tlačítko sledování, no a já budu moc rád. No hele, Helixi a Nubíku, já si myslím, že bychom se tam už teda mohli podívat do toho hračkářství, co vy na to? Jdeme rozhodně, já už se tam těším hrozně. Jo, já taky. No a je tady je trampolína, tyjo, to je super. A hele, tady někdo je, tady nějaký dítě. Nazar. Kdo jsi? Já jete Fortnite. No, jako hraju Fortnite občas. Jo, nechci někdy hrát Fortnite. Jo, můžeme zahrát někdy Fortnite, tyjo. No ty ale neumíš moc mluvit, ty jsi trošku divnej, hele. No, je to život. Hele, kucí, no. Hele, nechcete jít tady za mnou a pohýjajem si spolu. Tak můžeš nám ukázat, co tady máš, tyjo, pěknýho. A tady mám spoustu hryaček. Ukáž, no tam jich teda moc nemáš. A můžeme si pohýjat. Tyjo, ale jo, tady jich hodně. Paštělky, dívej. Tyjo, tady je houpačka, já se na ní můžu jenom houpat, to je úplně super, tyjo. Jo, můžeš. Ale my tu sejeme se trošku blbě, já moc ty houpačky nemusím. Pastelky, hele, já nerad kreslím, tyjo, já pastelky musím si, ale tento pejsek je fajný. Počkej, ne, ty pastelky se jí. Ne, pastelky se nejí, tyjo, pastelky se nesmíš, však se otrávíš, tyjo. Tady jenom je skluzavka, tyjo, tak se můžeš sklouznout, ale já na to radši nelezu, já mám celkem strach. Tyjo, ale počkej, tady je nějaká raketka, tyjo, co kdybych snědl tuto raketku, ne, já je, no i když víte co, tak já jí s ním, já už jsem jí snědl, jak jsem mohl vidět. No ale taky si s ním tady tuto mrkvičku, tyjo, protože jsem říkal, že mám celkem hlad. No ale počkej, hele, jak se jmenuješ ty kluku vlastně? Jáchym, čau Jáchyme, hele, já jsem Dalo, toto je Helix, no a toto je Nubík, tyjo. Čau. Hele, co kdybys nám ukázal ještě, co máš tady na tom druhém patře? Takže pojď podívat, pojď za mnou. Ok, lezeme tady. Tu tady je nějaká houpačka. Helixi, pojď se houpat. Pojď se houpat. To je úplně super. Je tu nějaký parkour, tyjo, Nube, ty jsi z něho spadl, tak ty jsi teda Počkej, než kakej ještě na bajku. Hej, dívej, já tady mám v toalety bednince, takový funny těžký potion. A ukáž mi ho. Na, vem si ho. Ukáž, to je nějaký dětský potion, normálně dětský potion. No a k čemu to je ten dětský potion? Na trh máš zpátky. Hele,
když ho po tobě hodím, tak si proměníš v dítě. No tak to na mě neházej, to já bych moc nechtěl. A jako někdo já bych to chtěl, já bych to chtěl zkusit. Ale ty to chceš zkusit? Jo, mě to zajímá, jaký to je, tyjo. A na jak dlouho bude to dítě? 24 hodin. Tak to je dobrý, Alexi, jak to bys mohl zkusit, já tě budu hlídat, když tak. Jo? Tak jsi 100% jistý, protože já mám oči křivě a tak jo, chápeš, dobře, tak já to na tebe hážím, tak bum. Házej, ukáž, Alexi, už se z tebe stává dítě, Alexi, ty jsi fakt úplně zmenšil, tyjo, ty jsi úplně normálně kid v Minecraftu, normálně baby Alex z Minecraftu, vidívej, takový, taky Alexi, ty jsi úplně kindergarten, normálně, tyjo, kindergarten, jo, no dobrý, hele, tak to je super, no a počkej, hele, ty Jáchyme, neřekneš nám, na co je tady tento teda parkour? No, prostě je to pioškačeš, úplně jak největší profík, a jak to profičíš, tak to profičíš jak profík. Okej, okay, hej, počkej, Jáchyme, stůj na místě, ty máš na hlavě kačinu, to je mega hustý. No, ale já jsem se tě chtěl zeptat, Alexi, jak se cítíš teďka, když jsi takové dítě? Já bych se dal nějaký pastelky dobrý, tyjo. Hele, Alexi, nejez pastelky, ty to fakt není. Ne, Alexi, nejez, já tě musím hlídat, ono, pastelky by si neměl jíst. No, Alexi, ty jsi fakt synu, ježiš, ty jsi blázen, ty jsi fakt synu, ty pastelky, no tak to je blbý. Dobře, pojďte za mnou. No jdeme za tebou teda, Jáchyme, no. Když si pioskačete ten parkour, jo, jak teďka ty degeš, tak když to pioskačete, tam máte šupy odměnu. OK, tak hele, já myslím, že bychom to mohli teda proskákat, mě by zajímalo, co tam bude teda za odměnu, ale tak já jsem spadl dolů, tak to zkusím ještě jednou, no a snad teďka nespadnu. Jo, Alexi, pojď. Tak, já to tady proskáču a já už jsem tu celkem vysoko, jako teďka už bych fakt jako nechtěl spadnout. Jo, Alexi, pohni ty, jo. No ty máš úplně malý nožky, no, Alexi, to by se musí skákat teďka celkem blbě. Dobrý, dá se, super. Jo, super, Alexi, hele, a počkej, tady je nějaká čestka. O, a v ní jsou nějaký lucky bloky, tak já je teda k nám vezmu a máme 13 lucky bloků, hele. Nechceme si je společně otevřít? Já bych si jasně dal, ale. OK, ne, Alexi, jíst lucky bloky fakt nebudeš. Ne, to není dobrý nápad, budeme je otvírat. A já tady teda proskáču dolů. No tak já jsem teda hodil nějaký ty lucky bloky. Myslím si, že každý máme pár, takže já si jedu teda nějaký otevřít. No a padaj mi zatím samý blbosti. Tady nějaký koně padlej dokonce. Hele, TNTčka, tak ty odpalovat fakt nebudeme. A co vypadá z toho přímo zlato? Hele, já jsem dostal nějaký zlato. Jo, to je celkem v klidu, jo. A nube to by padly nějaké lucky poušny a tak, no hele, nube hlavně to tady neházej, jo. No, každopádně, teďka už je na čase, aby jsme se šli podívat, kde ty hračky vedou. Takže kluci, já bych se podíval, že tady vede nějaký, to je nějaký králík, tady je nějaký media, co hele, si líbí se ti ty hračky? No, úplně nejvíc, abych si je vzal dolů nejradši. No, tady je dokonce nějaká kačenka, nebo nějaký káček, nebo možná i kuře, nevím, teďka to nepoznám. Ale bobr, to je bobr. Ne, to je veverka, promiň, to je veverka. To není bobr, to je podle mě veverka, má oříšek pěkný, jo. No a tady je ještě takovýhle tygřík, jo. Který kdyby ožil, tak by byl rozhodně nebezpečný. No, ale podívejte, tady to vedu do nějaký jeskyně, Alexi. Pojďte sem, kluci, pojďte sem. Tady je kocourek. Zár kocourku, co tady děláš? Yes, boys. Nazdar, kocourku. Hej jo, dobrý celkem. Jako, vidíte, to bude úplně otevřeně, kámo. Tady prostě někde zarujeme, ale tam máš Alexi, prostě nehoř, takovou místnost. Nehoř, a takový... nehoř. Ale prostě, borci, máte tady prostě Deloitte, tady má jednu bedinku, Helixu má druhou bedinku a pak tu má Nubik další bedinku, ale tam máte své věci nachystané. Pak tu máte brnění, hele. To si vezmu. A budete tady za mnou, hele, a já už vás pak nechám a budete tam bojovat s nějakýma, jak kdyby příšerama, hele, takže s jako jste připravení. Jo. Tak já se konu česky, ty jo, tady je nějaký meč. Hej, Nube, co mi to bereš? Vrať mi to, že tady je na cedulce napsané, dám, co děláš, okamžitě mi to vrať, ty Nube, jeden zlej. No, Helix, jak to, že nemám brnění, hele? Protože mu ho Nub vzal, ty Helix, to bylo bez tak pro Helixe. No bylo, taky že bylo, no, ale tak jako hej, Nube, co ty jsi úplně zloděj, ty nemáš mít brnění, ty jsi nubák. Ale to nebylo pro tebe, Nube, přestaň být zloděj, vrať ho okamžitě Helixovi, Helixi, vem si ho. No a já si myslím, že se můžeme teda vrhnout na ty monstra, takže hurá do boje, pojďte za mnou. Tak hodně štěstí, bojcí. Jo, přesně tak, jeda tady už po mně jednu jde, jo, tak já ho jdu tady zabít. Tak, tady máš ještě, že má tady tyto super věci, to bude rychlovka, kluci, to se nám podaří je zabít úplně rychle, si myslím, ale tady je nějaký, proč je napsané Mickey Mouse X, ale je tady Steve, jo, tady je nějaký Steve, ale je na něj napsané, že Mickey Mouse X, a je tady čestka, v té nic není. Tak pojďme teda dál, kluci. Nube, co děláš, ty tam umíráš? Zabij to monstrum, tyjo.
Dobrý, ještě, že si neumřel vůbec. To by nebylo dobré. A hele, a tady už je další monstrum, tyjo. A to už je po nás, a tady uhasím ten oheň, protože bych nechtěl do něho spadnout. Tak dobrý. Dobrý, dobrý, pěkně, baby Alexi, jde ti to. Tak, tady je další monstrum, tak ho zabijem. Tak, tady máš a je po něm. A hele, kluci, bacha, tady je nějaký parkour, tak hlavně do něho nespadněte, tak jako já. No. No já vím, ale naštěstí mám nějaký tyjo zlatý jabka, takže mi to zase tak moc nevadí, takže to proskáču v pohodě. Tak a hop, a jsem tu. Ježíš, tady je nějaký další monstrum a já nic nevidím přes ten oheň. Tak dobrý, a zabil jsem ho. Super, dobře ty baby Alexi. No a kde jdeme dál? Jo, tady je další monstrum, tak pojďme ho zabít, pojďme ho zabít. Tady máš, bum. Tak a já si myslím, že bychom se mohli podívat třeba tu. No a třeba tady něco objevíme, ukážte. Ale tady je nějaká čestka a v ní nějaká karta, já si ji vezmu k sobě. No a jdeme zjistit, kde ta karta si má dát, tyjo. Tak pojďme. Já myslím, že bychom se tam mohli dostat tudy, má. Já tady radši uhasím některý ten oheň. Nechtěl bych přesichnout. Ježíš, už tady po mě běží další monstrum. Rychle zabijte ho, Alexi, hlavně se nespal tam dole. Já jdu dál. Jo, to je dobře. Již tady dokonce hořící monstrum, tak to bacha, to kdyby tě bouchlo, tak tě zapálí. Tak, pěkně, kluci. Tak, teďka tady nahoru vylezeme. No a musíme asi tady použít tu kartu, aby jsme otevřeli tyto dveře. Takže pojďte, kluci, já vám to tady nechám otevřený. Tam je normálně Mickey Mouse, on je tady zavřený ve vězení. Musíme ho jít osvobodit, kluci. Tak pojďte za mnou. Já myslím, že bychom tady mohli prolézt tyto pavučiny. A vypadá to, že tady je další lávový parkour. No ale zase se nám podaří osvobodit toho Mickey Mouse, jenže já už tam vidím další monstrum a budu doufat, že mě nezabije. No, já tady se zabiju možná tak jak budu takhle padat do té lávy, no. No nic, tak počkáme, než dohoříme. No nic, tak já už jsem teda dohořel, takže já to tady proskáču dál. No a jděte do toho monstra, tyjo, rychle, pojďte ho zabít, tady máš ty monstrum hnusné. Tak a už uhoří, tak já si dám radši za to jabko, hele, baby, Alexi, bacha, tyjo, hlavně neuhoř tady. Tak, pojď do toho monstra, tak je po něm skoro už, tak vy a je mrtvý, hele, dejte si nějaký zlatý jabka, borci, ať neuhoříte. No a jdeme osvobodit toho Mickey Mouse. Nazdar, Mickey Mouse, tyjo, já ti tady odkopu, tady k této mříže, ať se můžeš dostat ven, tak dáme tady někde do pryč. No a co nám dáš ty, jo, Mickey Mouse? Dal bys nám něco? Ty nám nechceš dát žádnou tajnou myška věc. No, tak to je škoda, Mickey Mouse. Já myslel, že bys nám mohl dát nějakou, ty jo. A tak, co se dá dělat? No, tak aspoň, že jsme tě osvobodili. Třeba nám jí dáš někde, jak se za to ustavíme, ty jo, do Mickeyho klubíku. Ale Alexi, dávej bacha, ať tady nespadneme a zkus skočit tady na tuto cestičku, ať se odsaď dostaneme ven. Tak pojď, utíkáme ven. Dobrý. Já tady zase dám tuto kartu. Tak pojď. To tady pěkně takhle, já jdu dál. Dobře, pojď, tak a běžíme tu. Já jsem tady mám zase chytl od ten oheň. Mě to tak strašně vadí, jak já prostě hořím v tom Minecraftu, to je tak strašně otravný. Tak tady vylezeme ještě nahoru. No a teďka se, kluci, musíme dostat pryč tady z této jeskyně. A jakmile se dostaneme ven, tak to bude úplně super, protože snad to teda přežijem, když budem venku. Takže já ještě počkám, než dohořím. Počkat, teďka hop, tak to jsem pěkně skočil. Tak teďka mi to hitne a skočím. Alexi, nedávej mi tady bloky, nebo kdo to tady dal, tyjo. To vůbec by nebylo. Vyprankoval no, to by nebyl moc dobrý prank, teda Alexi. Já tady oběhnu ty pavučiny, nechtěl bych se do nich staknout, úplně nesnáším pavoučiny a pavouky. Sami lidi můžete napsat do komentářů, jestli máte rádi pavouky. Já teda pavouky rozhodně rád nemám. Mám z toho úplně obří hrůzu, takže fakt je nemusím ani ty pavoučiny. No každopádně, ven se nám podařilo dostat, takže já tady naházím nějaký tyto zbytečné věci, které už teďka vůbec potřeba nebudu, protože prnění a diamantů a tak mám doma dost na ještě lepší věci. No ale každopádně, Alexi, mě by zajímalo, kolik nám zbývá času, než se zase přeměníš zpátky, tyjo, protože už to byla celkem dost dlouhá doba, že, Alexi? No, právě já si taky říkám, ty snad už se přeměním. Jo, no, jako já se koukám na čas a počkej, ono už je to změnilo, ty jo. Tak to je teda dobrý, hodně hustý. Už jsi zase to bylo zpátky. Hrozně divný. Bylo to divný to bylo. To vůbec nevím, co se stalo, já si to vůbec nepamatuju, sakra. Vůbec si to nepamatuješ, no message byl prostě děcko a tam jsme zachraňovali Mickey Mouse, ale myslím si, že dobrý, zase hrozný to nebylo. Jenom si byl prostě baby holik jako, no. A já si to vůbec nepamatuju, to je hrozný. No dobrý, každopádně, hele, když už jsi teda zpátky, tak já si myslím, že bychom tady mohli ukončit dnešní video. Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně tady nezapomeňte dát like na toto video. No a když tady bude takových 5000 lajků, tak tady s Alexem a s Nubíkem budeme točit další videa. Rozhodně teda nezapomeňte ještě na odběr, protože teďka bude vycházet hodně videí a vy rozhodně nechcete na žádné zapomenout. No a přesně, když tady dáte odběr, tak se vám každé video zobrazí a nezapomenete a neuteče vám žádné video. Takže proto se to rozhodně vyplatí. No a ještě bych chtěl poděkovat všem členům, kteří si zakoupili moje členství. No a vy, pokud ho nemáte a chcete mě podpořit, tak stačí kliknout na tlačítko připojit se vedle tlačítka odebírat. No a nebo mrkněte dolů do popisku. Tam máte super odkazy a je tam i odkaz na to členství, které se fakt vyplatí. Tak jo? No nic, já to nebudu zdržovat. Dneska tady se mnou byl Nubík Klokánek, byl tady se mnou Helix a Kocourek. Mějte se krásně a zatím čus.